toho se dalšího. Skibidi-dib-dob. Dneska si zahráme Granny z Petrov. Petr se za chvíli napojí a já se vysmrkám. Jo, my jsme si dneska dali nové tapety, já to mám Lambo. A on si dal, my si furt děláme vtipy, jakože já jsem opice a to, a on si tam dal opici na tu tapetu, ten Petr. No, you not see me. Prostě tak Granny, I see you, a nebo ten fuchsáč. Ne, you not me see. You not see. Ona je slepá, ona mě nemůže vidět. To není multiplayer. Jo. Není to jenom Granny. To je multiplayer. Kámo. Send from Rival, send from Rival, send from Rival. To jsou ty jediní frendi? Ne, to jsou týpci, co mě sandli z Rivals. No. Z Rivals. A ty jsi dal do friendu toho Kubu. Jsi dal dobře. Wait, what? Granada. Šáleš. Čau. Vejponky, počkej, na co jsi vypoužil vejponky? Takže čau lidi, já jsem tady s Granágem. Je to Ne, ještě. on mě knopnul, aha. Já mám kůž. Patatiny, Heraliu. Kde tě zabila? Dole? Dole tě zabila? Ne, nahoře. Tečka jde do toho. Čup, prostě jde takhle, tady. Wait, what? They understand me. Wait, what? To je noob. To je hrozný. Nemůžu takhle to? Čup. Zastřelil. Haha. Stupid, babična. Don't like babina. Počkejte, blbost v realitě sednutá na 1 minutu nebo na 2. Je to na pitovanu. Nepůjdeme hrát hide and seek. Kámo, tak ty chodíš fakt jak... Čím chodíš? No. Počkej za mě. Trošku další kroky. Ti to frele. Okamžitě. Get out of here. Jakože, you stupid and ugly. Ne, sorry. Dám si srandu. Neděláš, doufám. Tak já budu spectator. Kamošek má si tak 100 let, ne? Že to je scary, jak vypadá. Kamo. Lína bába. Tak je to týpek, že? No tak to je na 1 kill. To on tě chtěl majznout, to je degeš. To jsem neviděl. Ty pišťavo! Pardon. Dá tam trapku. Já znám. Třeba 2 mají stejnou hlavu. Koho tam zabila. Mají pípí. Hide and seek. A to vypadalo hrozně. Čudá to. Co? Jak to vypadá? Postiženě, I know.
vyběhám. Kde pak je Pej. Hej. Kde je Little Monkey? Wait, what? Je u té díry, kde potřebuješ dát kládu. Tady jdou. Ty klad. Ty máš kládu. Nemám. Are you sure? Pedej. In your ass. Sonic 6 Kid 7. On mě To je hrozný jo, jenom jméno. já chci říct, že mě odebírá i nějaký Angličan, jo. Taky. Je to a? Ne, mě odebírá nějaký Nějaký, Irska. mě nějaký Kid, jsem něco takové. Kde? Kam se jmenuje Sonic 6-7 Kid. To je hrozný, ty vole. Ne, nebo že je to Sonic 6 Kid 7. Ne. Steku a znamená. Ne, tady, vole. 7, to je hrozně brzo. Tak počkej. To je hrozně pozdě. 7 ne? To pozdě. Jako, Ne. Musí dělat. Jsem v 7. Hm. Ježi. Uewa. Tak já ti to tady nechám, ať se to můžeš foufat. My máme hrozně dobrou taktiku, že když jeden umře, tak on kouká na tu bábu a ukazujete tomu druhému, aby ten druhý věděl, prostě, kde je ta čuňanka. Tak já se ještě včil. No, dobré. Co dělá, To je fakt tak nejvíc tupá bába. Třeba jako kdyby to auto mělo zuby. Já nemá zuby. Ty co to je? To má jazyk. Že by si čumil. Uewa. Ty Teďka tě vidím. už se musí snažil ohluchnout. Granagek. Granagu. Díkej. Nebrače. Ta je tupá. Tam ona vidí navíc. Ona je tupá jak týden. Takový skin si měl dřív ty. Asi já. Já jsem měl ty dlouhý vlasy. To se jmenoval Granátek. Pesa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Jsem se jmenoval Číňan. Jmenoval se Granátek. 53 nebo už tam. Kde mám najít hammer? Hammer! Ty jste Ne. No to lívla. Dobrý. Tak bába to lívla. Takže já jsem chill. Týpek. Co to má? Týpek má double eyebrows. A jo? To je that skin. No tak.
Kámo, my jsme tady právě že týpka, který má dvoje obočí. Jo, jedny, který prostě, když smrkne, tak se hýbou a druhý, který jsou na místě. Kámo, ty dynamic faces jsou úplně hnusný. Ty hýbající? Já mám hýbající, bro. Taky se ti něco hejbe. Bra! Bra! Místo brát Jo, on stejně našel hammer. něco nasypal. Ale Nevím, proč jsem tepla jenom jeden. Lugor. Sean Goron. Fopen. It's yummy. Ovky. Ještě jsem vzal tuhle. Okay. Tam jich je víc. 6 jich to nemyslím. Tak ne asi. Ne, jak to mám stihnout za 50 sekund. Okay. Ne, já budu muset ještě tohle. Furňa. Nestíhám. Vy totiž musíte s tím, kde to je, s tímhle, tam jít ven a odšroubovat to. Ochutnám to. Dáme. Dáme tohle. No. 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 Nezabíjej mě, prosím. Ale já to chci zkusit dohrát. Ať lidi vidí, jak to dohrát. Přitom nikdo nebude zabít. Apples. Všechny poznáš, vidíš mé jméno. Teď jsem dal na mým spawnu, tak já jsem debil. Chceme první kandidátu. To je? A ty jsi směl. Co mám za klíč? To jsem teď já hodil. Silverkey. Silverkey. Mám bočce. Silverkey. No way out. Silverkey. Oh. Já mám nějaký silverkey, ale... Ne, silverkey, ale já nevím, kam to patří. Teď dávala do pasti. Hajze. Nevíde. Jsem v nějakém podzemí byl. No potom to je. No potom je. To se schová dovnitř. Jsem zabudla. Tak nice.
Nic. Přitom mamka kouká, ten pytá. No, tady něco teče. A hledám to týka. Dlouhavé. Tož. V kolik chceme stávat? Tak v 6, ne? Ještě. Chceme. Asi sám. My přemýšlíme. 6. 6! Ty slyšíš? Ty. Ne, on že stál v 10. Nebo zpět do 10. Ty jsi smál. Tenhle týpek, ne? Tak já se podívám. Jo, ten dlouho tam někde je, ale nevím kde. Tady. Right. I'm done. Ještě Frank. Je tady ten klíč, je tady. A to je Waypoint. A to je Waypoint. Ne, Waypointy. Kam by patřil Waypointy? Chceš pomoci zabít? Čím co mám? Mám pušku. Kde je? Nemůžu zabít, Ne. Tímhle se zabíjí, nebo omrače Granny, ale to nechci omračet. Where are you? No, tak se umíme potom. My ještě nejsme ani vykoupaný. Tady je. No, tady je. To je nejlepší, že já taky nezabijem. Ne, nikam tam šel. Ne, že bychom se nezaspěli do No, to nemá, no. Tady je borka. Jenom kam patří Sherlocky. Výroky. Řekni. Brokoli se tady chodí. Brokoli prostě. A tady nějaké děti. Tady jsou 2 typci. Jo. Já vidím, že já můžu otevřít dveře. Jo, můžeš. Špínáci. Ty myslím brokolice. A tam půjdu saláci, to je hezky. To je brokoli. Kde je brokoli? To je I don't like brokoli. Ty bez hezky brokolice. Líbí se. Wait, what did you say? You are broccoli. Yes, I am. What the heck? I don't like it. I don't like it. Kamo, já nevím, kde to mám najít. Tady jsme makalo brokolici. Kdo? A jo? Brokolice.
okej. Okay. Musím za tebou obětovat. Tady. Okolo. Zabít. Tudy, no, nic nevím, tudy. Musím najít nějaký krumpáč nebo něco, abych odem dal prkna. Já nevím, kde, já nemůžu najít klíč na odmontování takový toho, jakoby patky a tam bude to patka. Kámo, tady to je! On to tady někdo odhodil, jaký čuňa. Proč to be... Ta brokolice s tím borcem, jak to trhají. Jsem nepotkal. Vlastně, crowbar. No, a to je pod za mnou, já jsem je viděl. Doprava, tady rovně, doleva a doprava. A myslím, že tudy pak šel. Tady dolů. A někde tady asi teďka budu. A jo, no. To není. Bacon. To je salanina prostě. Yes. Mám tu poslední věc, kterou dám do toho velkého kostela. Zase se. Pak dostanu něco, co mi bude k ničemu. Tož? Kate. Jo. Pojď za mnou. K tomu velkému kosteli. Já vidím. Myslím, že jsem nemohla stát. Musíš jít k tomu velkému kosteli. Já otevřu totiž cestu na útěk, tak aby ti nemohli tam utíct. No a tady zůstaň, tady pak zůstaň stát. Teď stůj, tady stůj. Stůj to a hlídej se. Ať ti nemůžu utíct. Fucking brokoli. Brokoli zdrhnul. House. Možná máš house 2. Nevím, já chci utíct s touto loďkou. Ne, tak teď budu já, že jo. Jsme tady sami na serveru. Ne, je jich tady víc. Jenom oni počkuje až... Hej, zpátky brokoli. On to lívla. Já si vezmu kameři tím. Tak, to je příškem. Jo, jsem to nevěděl. Já tě nebudu zabíjet, Peťo. Tak jo. Jo. Já jsem nesabila tebe. Doufám, že tě to neviděl. On mě kopíruje, nebo co? Strečka tam jeden borec. No. Kde to má Batman? Aha.
Mě přijde tam ten autobus. Dobrý cest bez autobus. Ty jsi schytil? Já tě nechám. To mít tubky. Come here. Right now. No, Peter, no. Ty tady jsme se spavili v posteli? Tady jsem já. Já neboj. Ty jsi směl. Čau. Vždycky. A co znamená, když tam není oxygen? Ty, Ty mě zase tápnul. don't chodit sem. A když to dáš na schod. Ne, to sem dávám, aby sem nechodili. Sem nemáš chodit. Ne, to je spolupracovat s Ziporem. Tak to mě má zabít. Nebo teď na 5 spider. Jo, tady není. Spider kokosy. Normálně tvůj skin. Tak jsem. Normálně máš tvůj skin. Aby si měl kaš. Máš normální skin svůj. Iguanáda. Ještě neschvál. Není. Čur. Kámo, furt to máš. Kámo. Ne. Zmizni. Jak to musím? Do you want to play hide and seek? No. Co se někde... Jsi dal zase. Aby tam asi nechodili. Kámo, nemám jak dostat nahoru. Ještě jednou zaplaté. A nic. Asi nemám telefon. Ještě se vykoupat. No co? Tak mě konečně poznáš toho skinu. Jsem tam trapku. Víš, co stačí udělat? Ne, normálně to prostě tu věc hodit na to. Takhle to funguje, bro. Nedám to na tebe. Ne, určitě. Dám to na borce. Určitě. U tebe. Tam patří ten bodky. Bodky, to je lodi. Ten. Bodky. Tam se dalo ten bodky. K lodi. A čo? Ale až budeš mít všechny věci. In the toilet.
Nigdy zase omylem zabiješ. Co ty děláš, vůbec? Do you want to play hide and seek? Co? Co? Jste se kopat. I see you. Co si zabránit cestu? Si zabránit cestu? I'm coming. I'm coming. No, I'm not coming. I'm just looking. Co tady? Co je, když si mi oxygen to? Ale já to nedávám na to. Já to dávám na ty lidi. Jak se hnedka podíval. Určitě. No jo, je jich tady hodně. Co je? Ale máte přirovnání, že furt a druhé. Takže prostě když vidíte to GGška, sos! Já to nevím. Tak jo, ty vole. Where are you? Tak běž už. Nekudy. Nevím, nekudy. Nevíš někudy. Jak to? Já se trapnu. Ne. Do you want to play hide and seek? Co je? What the f... Hodí zase ničím. I see you. No, I not see you. Protože ty dáváš na jiný lidi, když jsou to jenom 3 hráči. No, ale ta jedna tady furt někde je, víš. Můžeš koukat lidi. Není to známe. Jo, jestli jsem někdo natáčel, no tak se mějte. A čau, dejte like a odběr.